Na ruce číslo, doma čisto, koberce voní, to je to pravé místo. Čistíme sedačky pryč s prachem a špínou, zónem dezinfekce, máme to pod kontrolou. Nepomůže voda, pomůže ti náš nástroj. Teď to zabolí špínu, to víš, V jedné ruce pára, v druhé dezinfekční džin. Všude tolik matrací, tolik povlaků, tolik nečistot, co žijem, tolik bolesti, co zbylo. Asi si to měla bejt, ty co uklízí. Kdo nás vytáhne z těch freků, co si děláš? A asi si to měla bejt ty, ale spíš si tady měla bejt včera. Ej, chtěl jsem klid, nechtěl jsem bordel, plní se plán, čistíme sedačku po celý rok, všechno zvládnul jako profík. My jsme ti vybraní, bingo, fleke teď dole, umré limbo, dává nám pokoj, tělo dokonalý shape, spolu zavíráme gate a čistíme rohy, čistíme strop, čistíme všechny posty. Služby si chci užít jenom po svým, neříkat nic. Na ruce číslo, doma čisto, koberce voní,